mule, you would make your fate like we speak. První část, tu teoretickou, máme za sebou. Teď tu praktickou na hřišti. Everybody understands we must improve defense. Okay, it's not it's for me of the runner. Okay, so tak hoši, tu druhou část přípravy tu s balonem máme za sebou, teď ještě máme v šatně připravenou tu třetí, jo? Tak pojďme. Raz, dva, tři. Limber! Dobrý. Jak vidíte, my bereme přípravu na každý zápas velmi poctivě. Doufám, že i vy se připravujete na ten zápas. V úterý 23. od 6:30 přijedou Italové. Snažíme se naladit na jejich vlnu. A jak vidíte, jsme i při sbírání bodů dost nenažraní, takže hodláme přidat další dva v úterý. Přijďte nás podpořit. Basketbalisté Nymburka proti semifinalistovi italské ligy. Už v úterý v podvečer. Thank you.